kde pak si, Spidermane? To asi nenajdu, ten šel zase do bordelu. Prase! Spidermane, ty hovado dobytčí! Připadám si jako zkouřenej! Kurva, kam to letím? Pičo, to je vejška! Kurva, kde jsou ty čuráci? Vážení zákazníci, chráníme vás před oddělením a uzením, kde vám nabízíme vlti stekle stehno, Spider-Man do vlčí hovado bez kostí a sociální dávky sušené. Děkuji za pozornost a předem příjemný nákup. Skorvené reklamy, pod městím otravujou. Jednu mám aj na trenkách vylepenou. Zasraní magoři, furt jenom otravujou. Pitome spamy. Aspoň někdo na kom si vybiju vstek. Hey, you! Ty snad nevíš, kdy máš zdechnout. Jste suchary. A já jsem frajer. Znám toto město. Dobře. Kurva, kde to jsem? Hej, základna, halo, ozvěte se. Máte hovor s holičstvím. Však ani nemám vlasy, vy čůráci. Kam zmizel ten druhej? Vezmu to oklikou. Však kde jsi, ty hovado debilní? Tak za tohle, jdi na kopu koule. A mám tě. Jen abych to stihl večer do hospody. Zavírají v 8. Příští zastávka, přištát autobusové nádraží. Kurva, však já ani nevím, kam letím. Chtěla bych to GPS, anebo iPhone, ať se mám aspoň na co dívat. Že já vždycky vletím do slepé uličky. Vezmu to hore. Stopuvám ty kulaté prdele. A pak půjdu do hospody a skončím pod stolem. Keep away from me! Kurva, zasrané čínské výrobky! Nic to nevydrží! Tady má jednu na kule! Tak to kamarádi asi nebudeme, že? A prosím. Aj, neprůstřelku mám doma. Kurva drát.